Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Příjemný čtvrteční podvečer na vlnách Českého rozhlasu v Ostrava a také na kanálu YouTube Českého rozhlasu Ostrava, protože právě tady teď začíná Harenda Live. A dneska za námi přijela kapela až z Olomouce, i když to není Moravskoslezský kraj, ale to vůbec nevadí. Hraničí to skoro s námi a navíc někteří muzikanti pocházejí tady od nás, takže jaké pak co pak. Nebudeme na nic čekat a dáme si rovnou flák, který se jmenuje Sleeping Town. It's a perfect night to leave our place. Only in the streets, in gentle summer rain, touch your pretty face. Take your favorite clothes and be prepared for a dance. Whole town is sleeping now, and it's time to go. Take our chance. You don't need to have everything under control. So jump into the car, we need to go away from this. Everything that we want and everything that we need is there, right there. Some people afraid, some people going crazy. Oh, they cannot see what we can see together. It's a perfect night to leave our place. So jump into the car, we need to go away from that hall, from this hole, from this hole. Oh, out to the moor, to our silent place, yeah, where we find the love. Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte Harendu Live a taky na nás samozřejmě koukáte na YouTube.
Dohrála kapela Dirty Old Dogs, kterou někteří tady ostraváci už znají a možná ji znají i z jiného důvodu, protože frontman téhle kapely Tomáš Procházka. Procházka. Tady už několikrát hrál i nahrával. Tome, tak kdy to bylo a s kým to bylo a za jakých okolností? Tak my jsme ještě hráli s kapelou Amorfia. To bylo před skoro 10 lety. To už doba. A tady v Českém rozhlase to bylo, myslím, že 3-4 roky zpátky. Tak z Dirty Old Dogs samozřejmě už. Tak. Takže jste natočili nějaký snímek na album? Jo, tady jsme točili singly a potom dvě desky jsme natočili ve své zkušebně, primárně jako sami. A teď jsme natočili naše třetí album Let's Burn Heaven Again. Tomu se budeme věnovat ve druhé pauze, ale teď možná, Tome, protože já vás úplně všechny jmenovitě neznám a teď, když vlastně se diváci a posluchači mohou na vás i kouknout, tak je chvíle, že bys představil kapelu. Dobře. Tak, Violončelo, Veronika Hlošková, naše hostka, říkám to dobře. Po mém pravici je Martin Fedor, džembe zpěv. Kytarista, tak to snad všichni známe, to je Tomáš Lakota. Náš další host Martin Navrátil, synťák. A samozřejmě na basu Roman Konečný. No, před námi je další písnička, která se jmenuje One Day. Tak já myslím, že si ji pěkně hezky vychutnáme. Já zavřu oči a dneska budu meditovat. Thank you.
Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte velmi ambientní Harendu live s kapelou Dirty Old Dogs. To mě musím teda říct, že jsem dost překvapený, co slyším, protože naposledy jsem vás viděl, tuším, na Colors, na velké scéně, a to byl teda ještě randál, takže to teda je docela velká evoluce, velký, dlouhý skok. Byly nějaké meziskoky, nebo jak se to událo, že jste vlastně takhle zjemnili? Nemyslím si, že zjemněli, spíš máme jakoby široký repertoár písní, kde jsou i jemnější písně, i ty tvrdší, ale tím, že to je teďka jemnější, tak to je naši sestavu teďka, kterou vidíš, a je to i vlastně skrz to, že nás opustili náš bubeník Vojta Pětr, takže to mám teďka bez bicích, a to je taky asi jeden z těch věcí, co se udály, jak to teďka slyšíš, jak to vypadá, no, jakoby... To byla ta nutná změna. Ale musím říct, že mi to přijde naprosto přirozené a necítím tam nějaké vady na kráse. Naopak jsem teda fakt překvapený. Vy máte nové album, že jo? To album, ano. Je celé takové ambientní? Ne. Jako to album vznikalo po dobu 2 let, takže ono se ty pocity a ty zážitky všechno tak míchalo. Tak, je to různorodý. Je to to, co jsi slyšel teď, to je na desce samozřejmě, a jsou tam jakoby i tvrdší věci, nebo tvrdší. Jako je to až od vlastně toho ambientního popu až třeba po post-rock epicky. Takže jako tvrdými kytarami tam nešetříme taky. Jen je to víc pestřejší. Takže bicí soupravy jste se ještě nezřekli definitivně? To ne, to určitě ne. To je jenom zatím tahle sestava, dokud nenajdeme jiného bubeníka. Album už vyšlo? 21. května nám vyšlo album Let's Burn Heaven Again, ano. A pokud by si ho chtěl někdo někde pořídit, tak kam se obrátit? Tak je k dostání digitálně na různých streamovacích platformách, na všech streamovacích platformách od Spotify, Amazon Music a tak dále, jako je jich strašně moc. Potom se dá koupit i digitálně buď u nás na Bandcampu, anebo... distribuci nám dělají Indiescope vydavatelství, takže u Indies. A máme samozřejmě v plánu to vydat i na fyzických nosičích, na vinilech, ale to ještě ve výrobě. Takže sledujte stránky kapely Dirty Old Dogs, která vám teď zahraje písničku, ta má strašně dlouhý název, já na to nevidím, Tome. Crawl in the Abyss. Tak. The answers are here.
broken. Searching for a place to hide words unspoken. Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte Harendu live s kapelou Dirty Old Dogs. Bylo to krásné, Tome, i slzu jsem pustil, musím tedy říct. Moc se mi to líbilo. Jak vznikají vaše písničky? Je to z tvého autorského šuplíčku, anebo nosí celá kapela poctivě nápady? Tak na tom novém albu to bylo spíše, že jsem přišel s nějakým nápadem, udělal jsem nějaký základ, strukturu a aranže, různé věci okolo, to potom s klukama jsme tak vytvářeli. A texty jsou výhradně tvoje? Ano, výhradně. A kdybys to tak jako v kostce shrnul, o čem a pro koho třeba? Igore, všechny jsou o lásce, co si budeme. Tak to je, to jsem chtěl slyšet právě teďka. Jako... Je to různý, jako je to o těch změnách, co se udávaly počas těch dvou let, co jsme to vytvářeli, to album. Je to o různých i snech, vizích, je to hrozně různorodý.
jakoby ten základ v tom jsou ty změny. V tím změny, které se vytvářely v mém, našich životech a podobně. Zní to kyčovitě, ale bohužel to tak je. Nějaký mysticismus? Asi. No jako jo, občas ano. Tak jo, no a já teda bohužel, je mi to líto, ale musím náš večírek už tak pomalu jako začít odpískávat, protože se blížíme k závěru. Tak pokud kapela chce někoho pozdravit, tak může teďka zamávat do kamery třeba. Ahoj. Tak. Musíš říct mamku a taťku. Mami, tati. Takže. A vy chcete někoho pozdravit. Takže můžem. Mávání bychom měli za sebou. Milí harendáci, užijte si zbytek večera. Příští týden samozřejmě tady je zase UD Harenda Live. Vystoupí Lenka Savo-Hrůzová a kapela Logaritmy. No a teď už poslední písnička dnešního podvečera, Sunday Song, Dirty Old Dogs. Did you ever really see the sunrise? Did you ever really feel the rain? Do you feel this distance? Or you feel the same? Just let it flow. Just let it flow. Because nothing really made us young. Because all in one and one in to find. Do you feel this connection? Like Sunday song.